Je pátek 27. března, my jsme s kamerou Mohelnické televize navštívili divadlo Jany Paulové a Davida Suchařípy, ani spolu, ani bez sebe. Neměli přijít na straně, ale máme dobrou pak to těm režisérům vysvětlujte. Proč jste se rozhodla přijít na dnešní divadlo? Já jsem vášnivý kulturní divák, snažím se přijít na každou tady takovou divadelní představení. A odkud jste? Z Mohelnice. Tak je to příjemně strávený večer. A odkud jste k nám přijela? Z Mohelnice se místní. Protože si myslím, že to bude dobrý. A odkud jste k nám přijel? Z Mohelnice. No protože v Mohelnici je teďka v poslední době trochu víc kultury, tak jsme toho začali využívat. Dřív jsme jezdili hodně do Zábřeha. A co jste dalšího připravili pro Mohelnické publikum? V dubnu je to například divadlo nejen pro pedagogy v podání divadelního souboru Václav z Václavova. A nezapomínáme taky na sousedy z Loštic. Jednota divadelních ochotníků přiveze komedii Pozdní sběr. V květnu bych ráda pozvala diváky na komedii Sex pro pokročilé s Karlem Rodenem a Janou Krauzovou. Bez kníru. Kvůli tomu mě obtěžujete. Vůbec jak jste se sem dostal? Bylo otevřeno, vezma. Pane Suchařípo, jak se vám hrálo před Mohelnickým publikem? Tak bylo to úžasné představení. Oni nás hned přivítali na začátku potleskem, na což nejsme úplně zvyklí v divadle, ale bylo to hezký a lidi byli výborní, skvělí, šli s náma celý představení a děkovačka, část publika stála, takže se jim zase líbilo, takže máme z toho velmi dobrý pocit. A hrál jste už někdy tady v Mohelnici u nás? Já myslím, že jsem tady byl, ale ne moc často. Myslím, že jsem tady byl jednou nebo dvakrát. A mám to tak jako, my cestujeme po celé republice, takže já si úplně ty sály nepamatuju, ale Mohelnici si myslím, že jsme tady hráli. Výborný publikum, strašně jsme byli spokojení a zdá se teda, my jsme spokojení, když je publikum spokojené a to tak vypadalo, že jsou, takže byl to krásný večer. A hrála jste už někdy u nás v Mohelnici? Já si to moc nevybavuju. Někdo tvrdí, že ano, někdo, že ne, ale my jak cestujeme po celé republice, tak se přiznám, že si to úplně nepamatuju. Rozhodně tady nehrajeme úplně pravidelně, není taková naše pravidelná štace. A chystáte něco dalšího ve své kariéře, ve své další? Ale já jsem teďka měla půl roku opravdu strašně těžký, takže teď se jakoby neunavuju myšlenkou na nějaké chystání se další. Já jsem vlastně v tom věku, kdy už nemusím nic chystat. Když se mě někdo zeptá, co dělám, tak já řeknu nic, já už mám hotovo. Takže já teďko chviličku spíš se budu věnovat tomu, že já opravdu každý večer hraju, tak abych to přežila, tak ve dne si dávám pohod.